Letošní jaro se neslo hlavně ve znamení 70. výročí konce druhé světové války. Dramatické momenty znovu ožily v dokumentech, knihách a byla jim věnována i řada vzpomínkových akcí. Vyrostla taky spousta muzeí, třeba kousek od šumavského Anína. Ve druhé polovině 30. let tam byla vybudována bezmála 20 objektů takzvaného lehkého opevnění, které měly naši zemi chránit před Hitlerovou třetí říší. V roce 1998 se parta nadšenců pustila do jejich obnovy a my se teď půjdeme podívat na to, jak se jim práce daří. Přesně před 80 lety se československá vláda rozhodla pro vytvoření opevnění podél hranic. Plán počítal s budováním víc než 1200 těžkých a 15 000 lehkých objektů za skoro 11 miliard korun. Projekt byl rozpracován na víc než 10 let. Poslední etapa měla být dokončena až po roce 1946. Do odstoupení pohraničí v roce 1938 se stihla prostavit asi pětina plánované částky. Ale některá z dokončených děl můžeme obdivovat dodnes. Nacházíme se v Otavském údolí u obce Anín. V tomto údolí bylo postaveno v roce 1937 celkem 19 objektů lehkého opevnění. Tyto objekty kryly přístup od Kašperských hor a Hartmanic směrem na Sušici a dále do vnitrozemí. Jednotlivé pevnostky, pojmenované podle ředitelství opevňovacích prací Řopíky, doplňoval systém překážek a polního opevnění, v němž byla rozmístěna pěchota. V objektech tu bylo připraveno k boji celkem 109 mužů, které podporovaly jednotky ve volném terénu. Také se počítalo se zapojením dělostřelectva. Jako základní zbraň pro toto lehké opevnění byl lehký kulomet vzor 26, který máme tady. Byla to ve své době špička ve světě. Jako důkaz se nechá uvést, že licenčně byla tato zbraň vyráběna ve Velké Británii od roku 1936, dá se říct až do roku 85. Pokud nemáte strach ze stísněných prostor, můžete se do plně funkčního bunkru sami spustit a vžít se tak do pocitů jeho obránců i vyzkoušet na vlastní kůži, jak se jim to asi žilo. Jedna ze zbraní, kterou tady uvidíte, byla určená pro objekty s možností dalekého výstřelu v místech, kde by mohlo dojít k masivnímu útoku německé armády. Stojíme v pravé střelecké místnosti. Tu máme opravenou do předválečného stavu, to znamená, že zde je těžký kolomet vzor 37, umístěn v takzvané strakonické lafetě. Všech 19 nepoškozených objektů nad údolím Otavy se v září roku 1938 ocitlo na území Německé říše. Když ta začala mít potíže s dodávkami materiálu pro svůj válečný průmysl, staly se některé ze šumavských bunkrů zdrojem nedostatkových surovin. Pod strop, přibližně do tohoto místa, byla umístěna 50-kilová nárož, která objekt takto rozvalila. Z objektu bylo následně vybíráno železo, kvalitní ocelotinové střílny, a z betonu, který zbyl, se vyspravovaly cesty. Po skončení války se zdálo, že pevnůstky, které nestihly splnit svůj původně plánovaný úkol, upadnou definitivně v zapomnění, ale stal se pravý opak. Objekty se opět ocitly na hranici s nepřítelem, tentokrát na hranici se západními mocnostmi. To znamená, že byly opět plně vystrojeny a připraveny k boji, tudíž se uvnitř nacházela poválečná lafetace, ženijní nářadí, ruční ventilátor a všechno vybavení nutné k obraně. Teprve listopad 89 poslal šumavské Řopíky snad definitivně do důchodu. Členové muzea lehkého opevnění Anín pracují na jejich uvedení do stavu, v jakém měli být v roce 1938. Právě teď je na řadě dvoustřílnový objekt hned u silnice nad řekou Otavou. Návštěvníci se seznamují nejen s posláním zdejšího systému, ale dozvědí se taky zajímavosti z historie naší předválečné armády a s něj si dokonce osahat tehdejší výzbroj.